Ahoj, jmenuji Kevin, toto je Jurij Grčič a toto Judo X. A my jsme si pro vás už připravili video, ve kterém budeme mít patišky a nutelu. Úkolem tyhle výzvy neboli challenge z angličtiny je to, že každý z nás bude mít 5 sekund na to, aby vydal oříšek, namočil do nutely a smolknul. A pokud to nestihne, tak mu dáme nějaký rukou. Tak dostane páskem přes nohu. Jo, máme tady. Ne, ale jo, to bude prdel. Máme tady pásek, takže někdo to nestihne do těch 5 sekund, tak bude mít páskem přes nohu. Máme tady telefon. Na kterého budeme mít stopy. A máme tady ještě. Protože je to video našeho milého kamaráda Krabiho. A pozor, ještě to. Když začneme tohle video, tak vás chci jménem svým, jménem svého domu, pozvat na svůj blog, který kamarád dá do popisku videa. Je to blog, na kterém najdete moje články, které já si píšu. Jsou to články se sportovní tematikou. Tenhle blog jsem si založil poměrně nedávno, takže tam je pár článků. A protože si chci věnovat žurnalistice, tak jsem si založil tenhle blog. A pro nás máme další výzvu, která je už mimo tohle video. My se na ten blog budeme průběžně dívat. Pokud pod jedním z těch článků jednotlivých, které si tam najdete, najde 10 a víc lajků nebo 5 komentářů a víc, tak v příštím videu budeme muset všichni 3 vypít hrnek volí se soli, což je opravdu kus. Takže... A kdo možná vám to tady? Takže já si myslím, že už to nebude pro tak. Takže dámy a pánové, můžeme začít. Počkej. Takže... A to začneme. Protože je to tvoje video tady. Tady máme stopky, ještě jednou dám stopky. Takže, jasné. Hodiny. To je to co? Stop. Počkej, to tady. A takže, krátky už začít. Teď. Dělej. Máj! Jo, dobrý. Tak jo. Krabi to stihl. Těsně, ale stihl to. Jo? Tak. Bude to pokračovat. Tak no. Bude to pokračovat tobě. Tak. Hiro. Ty se... Počkej, já to dám. Se. Takže. Připrav se. Pozor. Teď. Pojď, Hiro, pojď. Máš ještě dost času? Jo, vole! Super! Máš to ani ne za 4 sekundy. Super. Takže. Tak jo, Juri. Ty to na to dobře. Nemáš, to já mám hodně. Tak. Jo, dobře. Na. Já budu držet. Můžu? Připrav se. Pozor. A teď. Máš to za 3,4 sekundy. Dobrý, co to je nejtěl, to je krá. Super. Tam, krabi. Druhý, je to na tobě. Na. Jdeme na mít druhý kol. A bude to celkem na 5 kol. 5 kol, či 5 minut. Počkej, krabi. Já si tady končím, protože si na se. Dobré. Tak. Je, to jsem si chtěl říct, co říct. Dobře. Ne, porváží krabi, dej to zpátky, dej to zpátky, dobře, dej to tam. Krabi, můžeš začít, teď. Pojď, krabi, pojď. Pojď, dobrý, super. Máš to za 39, takže za 4 sekundy. Super, krabi zvládl. Krabi zvládl, má o tom sice, ukaž do kamery krabi, jak si prase. Jo, celý. Prostě hodnou ten, nevím jak se mu to povedlo. Rifle mám už taky zasmíněný. To mám s tím kardem. Malý kýpek, odseky. Je to prostě prase. Pokračuje to Hirovi, takže. Hiro, připrav se. Pozor. Teď. Pojď. Pojď. Až to za 3,1. No. To je to, do ruky rozhodně svěřovat nebudu, ty je máš celý za svý. Takže to svěřím do ruky. Krabimu. Ne krabimu.
Tobě. Mně. Teda by má. Ty vole, nedávej to sem, vole. Ty se vyklo. Ty vole, ty jsi nebyl. Tak. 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 Ano. Jo, mimochodem, abych to uvedl takhle, tak náš přítel spolubydlící je z Ukrajiny. Takže asi tak. Takže asi tak. Gavary je Paroš. Dá. A jak to dostat toho? 10. Tady má 10, jo. Tak. 3, 2, 1, teď. Co děláš? Nestíl, vlastně, nestíl, vole. Ty jsi stíl, na nás. Jo, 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 to je stíl to. A nás mi dáš, že mám to tady ještě další tři, nechci nechopit, že to je bylo. Tak. Grabi, pojď. Grabi je začínající YouTuber, má na svém kanále dvě videa, myslím, tak. Ach, nebo, ještě jsem na video nějaký takový vtipný video. Dobře. Takže, aby to nebylo jenom o tom, že oni podporou mě, já teď na obáku, protože mě. Tak do popisku má dát svůj kanál, na který najdete jeho videa. A dáme vám další výzvu, aby jsme tady někdy zadebili, aby taky a ne. Když pod jeho videem najdeme, dáme pořádku dám, 50 lajků nebo 20 komentářů, tak opět ve videu vypijeme vodu se solí. Jo? A ještě bych rád podotknul, kdybyste byli tak hodný, tak na je tady na mou složku s hudbou s názvem All Night, OK? Jo. Kterou dostanete taky do popisku videa. Tady. Ano. Tak, my nicméně, my jsme tady pro natáčení videa pro vás, že jo, takže pokračujeme, co to je třetí kolo. Ano, ne, čtvrté. Čtvrté, čtvrté kolo, toto je čtvrté. Čtvrté. Jo, čtvrté, jo. Tak, tohle je čtvrtý. Třetí. Tohle je třetí kolo, takže Krabi, po třetí se připrav. Teď! Krabi, pojď! Dobrý, máš to přitelý čas. Takže za 4 sekundy. A tak, počkejte, aby Hero nepodpadl. Já nepodpadím. U nich v Japonsku je to dost běžné. Tak, Hero. Já dávám 10. A ty připravit se, pozorovat, startovat! Hero, měla dost času, dobrý, OK. Jo, nikdy v Japonsku, když oni jsou takový, že ty všechno nemohoucí prokázat, tak vždycky na vás vyplácnou jazyk, když se teda jako říkám, jste rozvíky, ale u ní v Japonsku je to normální. Konečně, Hero, já neznám, co to je dlouhavený. Hero. Ty teď dostaneš do ruky telefon. Já? Tady ga. Kočka? Smáčkej. Kočka? Smáčkej. Kočka? Kočka. Smáčkej zjistit. Jo? Jaké šňavka? No, jasně. To ti potom hledám. Jo. Tak, teď to máš. Já jsem skoro připravenej. Připravená, nastavila ten míst. A pojďme? A ne. A hodila. Dobrý, jak mám? Hero. Jo, jo. 3,7 sekundy. Ano, stihl to. Je to? Stihl to dávno. Ne, já vím, ne. Tak. Já jsem ti nejmenší prase. Tak. Krabi se připraví po čtvrtý. Ježiš, ty vole. Ty vole, ty si, on si ty roky bude mít, neboj. Já to nemám každý na to vidět, já mám to stranní. Jo, tak. Já chtěla jen podotknula, že my japonská neznáme, co to je splňovat. Splňovat? No, obcenčí. Ne, kecám, když to normálně Čech, vidíte, že to je. Jo, jasně. Ariska, rasa, nebo jak se to říká. Ariska, to je to. Možno OK, blondětej. Je to normálně Čech, Kuba. Ale má přezdívku Hero, takže Japonec. Jo, tak. Mahoj jako tyč. Takže, Antonín Zícal. No,
Chorvatský Vandavič? Nebo? Tak ten to třeba závodě, jo? Nebo? Nebo Vandavič? Ať už jdeme na to, co týká, nebo ne? To tak bylo. Kaktus se připraví. Pozor, dýchej! Dobrý, 30 něco, 6. Hiro! Já! Hiro! Připravila se! Pozor! Pracovala! Super! Pracovala za 33 sekundy! Takhle rychle hodí. Nemůžete se divit, že ty japonský výrobky... Mají tam jedí kočky. Nemůžete se divit, že ty japonský výrobky jsou nekvalitní, když... Hashtag Taiwanese, jo? Hashtag Taiwanese. Když tady dělají nějakou hračku, si tak. Co ty říkala, já ti na tím Ne, nic, klid. Záhovy, jo? Já jsem. To byla 43 sekunda. Tak, dej to sem. A náš milý plubatý kaktus může začít. Mám pro něj takovou hybru, teďka jsem vymyslel, ne, copyright Jiří Schillinger. Plubatý kaktus má malý pampus. Je to můj zelený kamarád, ale musím na tráně stát, když jdu spát. Krásný kaktus, od 10 květí, a rád, děkuju vám, a můžeme započít poslední kolo. Takže, milý kaktusa, připrav se, pozor, píchej. Píchej. Vy jste takhle rychle píchá. Pardon, já jsem z toho hotelu. To je od hotelu. Můžu si trošku počistit display. Nicméně, display. Připraven. Display. Taktéž, takže. Hero. Ty vzala. Já jsem připravila se, pozor, pracovala. Přesně 2 vteřiny. No říkám, se nemůžete divit, že ty japonské výrobky jsou tak nekvalitní. Jo, Sony. Vláknete do toho, display, plasplay, hnedka, stanice rozladění, všechno, jo. To tak jako v Japonsku dělali normálně, ale od nás český nerozumí česky, takže. Co ty říkala, jako říkám, ne. Připravila, pozor, můžeš. Tak. Vyplazla jazyk, patrž to být. 6,7 sekunda. Co si děláte s radou? Ne. Jo. Tak, kde máš ten bič? Kde máš ten bič? Když to pasí. Přišla ples. Oni na moc odtráně, počkej. Ukaž jim to do videa, že to mám opravdu není play. Tak, počkej, já jenom k sobě, hlavně nepřeskočit. Vystaví na prdělku. A hlavně nepřeskočit i tak. Můžem? Mám špinu od tlamu. Mám čes, nejten. Tak jo. Tak oni v Japonsku trestaj. Teď my se s váma loučíme. Já tě přítač Čaby. Já tě Benčič. Já Hilo X. Se s váma dnes loučíme. Tak, čau.